Jméno Potter už samozřejmě zná celý svět čar a kouzel. Malý Harry se proslavil už v prvním roce svého života, kdy jako jediný dokázal přežít vražednou kletbu vyslanou pánem zla. Aby toho nebylo málo, za svůj život prokázal mnohokrát chrabrost, duševní sílu, ale i kouzelné schopnosti. Několikrát se utkal se svým úhlavním nepřítelem a jejich poslední klání znamenalo Voldemortovu smrt. Kromě toho ale zakusil mnoho jiných nebezpečných momentů, třeba když bojoval s drakem nebo se pokoušel proniknout v utajení na ministerstvo kouzel. O tomto členovi rodiny máme prostě 7 svazků, které mapují jeho život. Jak na tom ale byli jeho předkové z otcovy strany? O tom si povíme v dnešní Potrově hodince. Ještě než se pustíme do dnešního tématu, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, kteří přispěli na tvorbu tohoto kanálu pomocí tlačítka Super díky. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, když mu dáte like a případně i odběr, pokud chcete sledovat i nadále videa ze světa čar a kouzel. Jméno Potter není nijak neobvyklé. Objevuje se běžně i mezi mudly, už jen z prostého důvodu, že jak tomu často bývá, jde o povolání, které v češtině znamená hrnčíř. Co se ale kouzelnického rodu Potterů týče, jeho vznik je tak trošku dílem náhody. Na počátku stál kouzelník jménem Linfred ze Stinchcombe. Ten žil ve 12. století. Byl velmi oblíbený a jeho okolí si rádo užívalo vtípky a výstřednosti, kterými je bavil. Tím si vysloužil přezdívku Potter, která by se dala přeložit jako hračička. Ta právě byla časem zkomulena na jméno Potter, které právě bylo běžnější a označovalo člověka vyrábějícího nádobí a keramiku. Linfred si svou oblibu u mudlovských sousedů získal i díky svým léčitelským schopnostem. Nekouzelníci samozřejmě netušili, že mu k tomu pomáhá magie. Okolí ho považovalo za rozkošného chlapíka, který se věnuje své zahrádce a když je potřeba, tak pomůže jim nebo jejich dětem od neštovic, horečky či jiných nemocí. I díky tomu měl Linfred mnoho času na své magické pokusy. A tak vlastně i položil základy rodinného jmění. Některé jeho metody a recepty se totiž staly základem lékouzelnictví, tak jak ho magický svět zná dnes. Jeho objevy posloužily jako základ třeba pro kostirost nebo hřejivé odvary. Linfred byl schopný už za svého života ze své činnosti získávat nemalé množství zlata a tak zanechal každému ze svých 7 dětí velmi hezké dědictví. Tak vlastně započíná rod Potterů. Linfredův nejstarší syn Hardwin se pak oženil s čarodějkou Jolanfou Peverellovou. Tohle jméno vám jistě něco říká. Pocházela z Godrikova dolu a byla vnučkou Ignotuse Peverella. Jak si jistě pamatujete z příběhu, jde o jednoho ze 3 bratrů, o kterých pojednává povídka v bajkách Barda Beedleyho. Jelikož z Jolantina rodu už zmizeli muští potomci, právě ona zdědila dědečku v neviditelný plášť. O jeho tajemstvích se podělila se svým novým manželem a tak se nadále předával v mužské linii právě v rodině Potterových. Zároveň ale tuhle tradici nechávali v tajnosti, jelikož si byli vědomi, jak mocný předmět ve své rodině mají. Možná tohle dělali i z toho důvodu, aby si plášť nespojil nikdo s ostatními 2 předměty a nezačal po nich více pátrat. I takhle víme, že takzvané relikvie smrti měly ve světě čar a kouzel mnoho obdivovatelů a lidí, kteří věřili, že existují. Je také dost možné, že právě v tomto období po nich prahlo více lidí, než jak tomu bylo o několik staletí později. Na druhou stranu ale víme, že plášť nepůsobí až tak výjimečně a možná právě on byl tou relikví, o kterou se pátrači zajímali nejméně. Ale pojďme zpět k Potterovým. Možná tak bude překvapení, že takhle starý kouzelnický rod není mnohdy uznáván jako jeden z těch nejvýznamnějších v Británii. Rod Potterových je sice v Británii po celá staletí, nikdy ale nebyl nijak zvlášť v centru dění ani neusiloval o moc. Navíc byli jeho členové vždy vstřícní k mudlům a autor takzvané posvátné 28 čistokrevných rodů je podezříval, že vzešli z mudlovské krve. Zřejmě právě pro jejich dobré vztahy. Možná, že v tom měl pravdu, protože potomci Hardwina a Jolanty se mnohdy opravdu dávali dohromady i s mudlovskými děvčaty a chlapci. Jinak se ale rodina držela života spíše v ústraní na západě Anglie, kde postupně budovala rodinné bohatství a příjemný život pro své budoucí generace. Čas od času se ale některý z Potterů propracoval na vyšší místa a prosadil se i v hlavním městě Londýně. 2 členové rodiny dokonce zasedali ve starostolci. Ralston Potter byl jeho členem po 40 let, mezi roky 1612 a 1652. Byl velkým zastáncem a prosazovatelem zákona o utajování, kterým se měli kouzelníci skrýt před světem mudlů.
Druhá strana, především ta čistokrevná, hlásala vyhlášení války nekouzelnickému obyvatelstvu, čímž by si je podrobila. K tomuto radikálnímu řešení ale nedošlo. Další člen rodiny do tohoto takzvaného parlamentu usedl až o zhruba 300 let později. Mezi roky 1913 a 1921 v něm zasedal přímý potomek Hardwina a Jolanty, Henry Potter. Ten způsobil menší pozdvižení, když odsuzoval postoj tehdejšího ministra, Archera Evremonda, který prosadil zákaz pomoci mudlům při první světové válce. Fakt, že se postavil za mudlovské obyvatelstvo a jeho problémy, rovněž způsobil, že u čistokrevných rodin popularita Potterových značně klesla. Naopak u smíšených rodin si udělali obrovské plus. Bohužel o ostatních členech rodiny nemáme v podstatě žádné informace a budeme tak pokračovat v rodové linii Henryho Pottera, jednoho z dědiců neviditelného pláště, třetí relikvie. Henryho syn Flemont své jméno zdědil po matce. Šlo o její příjmení za Svobodna a ona si přála, aby neodešlo ze světa s ní. Jméno bylo především v bradavicích terčem posměchu, nicméně ve výsledku to životu Flemonta spíše prospělo. Díky tomu se totiž velmi zdokonal v soubojích, které často sváděl právě s těmi, co se mu posmívali. Tuto odvahu a schopnosti převedl do osobního života a spojili s tvrdou prací. Právě on rodinné jmění několikrát znásobil, a to díky svému vynálezu zvanému rychlopomáda. Slogan, pouhé dvě kapky skrotí i to nejprotivnější vrabčí hnízdo, hezky sedí k Potterovým. Jistě si vzpomenete, jak Dursleyovi Harryho peskovali za jeho vlasy. Když pak díky tomuto úspěchu Flemont odcházel jako poměrně mladý do důchodu, firmu prodal a získal za ní tlučnou sumu. Jediné, co ho a jeho ženu Eufémii v pokročilejším věku trápilo, bylo, že se jim do té doby nepodařilo splodit dítě. Nakonec však měli štěstí a ke svému velkému překvapení a radosti zjistili, že čekají miminko. Za 9 měsíců se narodil nám už dobře známý muž James Potter. Rodiče mu dali veškerou lásku, péči a vše, co mu na očích viděli. Jako rozmazlený jedináček, tak některé nepříliš dobré vlastnosti prokazoval už při svém nástupu do bradavic. Byl místy arrogantní a dokázal být velmi zlý k lidem, kteří mu nebyli pochuti. Tohle všechno v něm ale dokázala později potlačit láska. Konkrétně k dívce Lily Evansové. Tu, jak víme, si později vzal za ženu. Toho se Flemont a Eufémie ještě dožili. Setkat se svým vnukem Harrym už ale nestačili. Dračí spalničky je oba ve vysokém věku oslabily natolik, že zemřeli jen několik dní po sobě. Neviditelný plášť tak už definitivně přešel do vlastnictví Jamese, který ho ostatně využíval po celou dobu svého pobytu v bradavicích. Malý Harry však nemohl tušit, že to bude zřejmě ta největší památka, kterou nakonec na svého otce bude mít. Jeho rodiče zemřeli rukou pána zla, on ale díky své matce a její ochraně přežil. Rodiče tak spatřil poprvé až v zrcadle z Erisedu. Později zahlédl na fotografiích, na hřbitově v Malém Visánku, při Priory Incantátem a nakonec je viděl i v zapovězeném lese, díky kameni vzkříšení. Do světa mrtvých se ale nakonec nepřidal a jeho život pokračuje dál i po sedmidílné sáze nesoucí jeho jméno. Já doufám, že se vám dnešní díl Potterovy hodinky, zabývající se historií rodu Potterových, líbil a pokud ano, tak bych byl moc rád, kdybyste si vzpomněli na to, co jsem říkal v úvodu a dali jste videu like, případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Do komentářů mi můžete napsat, jaké další videa by vás zajímala. Teď už je to ode mě všechno a já budu velmi rád, pokud se společně zase uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo v podstatě jakéhokoliv jiného pořadu na tomto kanále.